ça. Já jenom, že souhlasím s tím, že náš premiér je vlastně příslušník STB, že jo. On s tím teda nesouhlasí, ale to je taky jiný, co může dělat, že jo. Já myslím, že dneska je to vlastně každému jedno, nebo se říká už je to dlouho, které byly v roce 1975, jsem mě o někom říkal, jo, on byl za války ve Wehrmachtu, tak je to 30 let. No, spíš USS teda. Gestapa, že jak Wehrmacht, to co byli vojáci. No vlastně, je to hrozné. A vidíte, jsou lidi, kteří ho dokonce ještě mají. Tak jenom ta morální stránka to člověka. Po politice se vůbec nemusí bavit. Takže halo, pane hejtmane, nechte mě to stát. My to prostě nevíme.